Ahoj, vítejte na kanále Laurinka TV. Máte rádi hřiště? Tak já vám jednou ukážu. Pojďte se mnou. Tak jo, už jsme se nachystali, tak jdeme na hřiště. Tak konečně jsme tu dorazili. První prolízka bude moje nejoblíbenější, bude pyramida. Teďka moje druhá nejlepší prolízka a to bude trampolína. Tak jdeme na to. Není sice velká, ale je tak akorát, takže jdu do ní skočit. Tak jsem dostala nějaký balíček, nevím sice, co tam bude, ale dostala jsem balíček. Teď si to rozbalím. To jsou legíny. Tak jo, mám nové legíny. Tak jsem si vyzkoušela nové legíny a jdeme se projít do parku. Podívejte se, jak to tady máme krásné. Bylo docela horko, tak jsme si zašli s rodičema na drink a já jsem si tam dala malinovku. Je mi to výborné, miluji malinovku. Máme taky atleťák a je super a skoro každý den chodím na něj běhat. Takže vám ukážu, jak na něm běhá. 3, 2, 1. Tak to bylo kolečko a teďka to úplně, co dělám nejraději tady na té atletice, dělám hvězdy a jednu vám ukážu. Máme to pískoviště a někde do toho skáču, ale nebudu to točit, protože to teďka trénuju. Děkuji, že jste to dokoukali a doufám, že se vám to líbilo a doufám, že budete mě pořád sledovat. A u dalšího videa. Pa!